Tak včera jsme to nestihli dodělat. Chybí kapota a kousek auta. Takže to jdem dodělat v neděli a jsem úplně šmrtvej. Dám trošku napacích dneska. Tak jsme přijeli do Gastownu, máme neděli ráno, dáme si snídani, máme tady piva, piva tady máme, ty si dáme možná. Jsme spali dneska asi tak 3 hodiny. Pomalinku sundáváme samolepky, respektive papírovou ochranu.